O naší hlavě Slávia měla na mále, ale zvládla to. Nakonec z dnešního derby berete bod. Jak utkání budete hodnotit? Tak musím přiznat, že derby jsme nezvládli. Nezvládli jsme roli favorita. Sparta hrála velice dobře. Čekali jsme, že to bude těžký zápas. Taky se to ukázalo. A to, že jsme vyrovnali, tak asi to tam nad náma někde stojí všichni svatý. A společně s nima ta naše severní tribuna, zase to padlo na tu stranu, takže jsem rád, že to takhle dopadlo, protože dneska jsme si asi víc nezasloužili. Zaskočila vás Sparta tou její agresivitou, napadáním, dneska hrála opravdu hodně výborně. Tak neřekl bych, že by nás Sparta zaskočila, spíš mě zaskočil ten náš výkon takový, bylo to od začátku bázlivý, nervózní, dělali jsme tam hrozný chyby, bez pohybu, souboje jsme nehráli a proto ta Sparta měla dneska navrch. Asi chyběla i lepší mezihra, klid na míči. Přesně tak. A hráli jsme zdlouhavě, pomalu, dozadu a nebyl to dobrý výkon dneska. Nezvládli jste to utkání v hlavách, který, jak už jste sám naznačil? No tak mnozí z našich hráčů vstupovali do derby jako favorit, což neznali. A teď to tady měli dokázat, protože Sparta neměla uvozovka, co ztratit. Skvělá kulisa, skvělá atmosféra a jde nám o hodně. Samozřejmě Plzeň včera ztratila 2 body. Chtěli jsme se tam případně před ní zase dostat. Bohužel se nepodařilo, ale já si myslím, že je to pořád otevřený. Jako. Udrželi jsme ten náskok na Spartu tím gólem v poslední minutě, takže říkám, jako... Remíza, remízu dneska bereme.